tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Scryingu. No a než se pustím do věštění z krystalu, tak i jako poslední dobou často dělám, vytáhnu tady kartičky, které nám to nějakým způsobem doplní a které vlastně i dají téma pro vaši osobní práci. Nevím, chodí mi poslední dobou, že aby nějaké věci fungovaly, potřebujeme dělat také určité oběti a ty oběti jsou ve formě nějaké vnitřní nebo duchovní práce, kdy se vlastně vzdáváme nějaké své vnitřní rezistence, nějakého vnitřního odporu vůči změnám, věcem, situacím, lidem. A k tomu nám vlastně pomáhají ty karty. Jo, aby jsme vlastně i snižovali trošičku tu duchovní píchu. No, takže tak asi. Já se tady ladím na krystaly. Nechám teď ty krystaly tak jako aby jenom působily. Že vlastně dneska nechci moc zkoumat, že jestli se něco má vyjevit, tak se to jako ukáže úplně samo. Že mi chodí nerýpat do těch informací, jako nevyškrabávat je. No vyloženě mi dneska chodí, jak takhle držím ty dva křišťály, že možná by bylo fajn, kdyby každý z nás, a kolik nás je, 5700 v tuhle tu chvíli, že by bylo fajn, kdyby každý z nás měl takovýhle krystal. Jo. A možná by bylo fajn ho mít u počítače. Abych se ho mohl třeba vzít do ruky, když se dívám na film, když se čtu, já nevím, když se dívám na Facebook, když se čtu něco na iDnes nebo na jiných serverech, to už je jedno kde. Vlastně, abych pořád neustále jako čistil svoji energii. Že můžu přijímat z těch zpráv, z toho, na co se ladím, vlastně i tu negativní část, kterou nepotřebuju. A ten krystal to jednoduše tak vyzmizíkuje, mi chodí říct. Úplně mi to vyzmizíkuje. Tak jako třeba já mám to s tím YouTube kanálem, takže vlastně si žádám o jeho duchovní ochranu, čistím si vlastně ty kanálky vůči odběratelům, aby k ním proudila jako čistá zářivá energie, tak mě chodí, že je důležitý to dělat i směrem do e-shopu, kde nakupuju. Že to není jenom čistě, že by bylo asi trošičku alibistický si to dělat nebo šušňat jenom tak jako pro sebe, pro svůj YouTube kanál, pro svoje webové stránky, ale vlastně, že to dělám i ten moment, když jdu nakupovat. Jo, že si vlastně v duchu jako vyčistím tu cestu dopředu. Já třeba mám zasvěcení do dračího rejky, takže vlastně si jenom řeknu, aby ten můj dráček vylítnul směrem do toho e-shopu a vyčistil to tam od negativní energie, kterou nepotřebuju ke svýmu růstu, řekněme to takhle. Nepotřebuju tu vzteklou energii lidí, kteří se naštvali, když tam nakupovali, nepotřebuju tam, znáte to, jdete třeba nakoupit a ten e-shop vás nějakým způsobem zklame vás průběh placení, dodání služeb a ten vztek, jako kdyby se tam vlastně přilepoval, jo, na ty webové stránky a vy tam jdete nakoupit a teď prostě na vás se nabalí ten vztek těch lidí a vy nevíte, jako, že se to stalo, ale pak jste vlastně takový celý den ne ve svý kůži, něco vám jako sedí na zádech. Takže vlastně se trošičku postarat o duchovní čistotu svého prostředí. A chodí mi to skrz ty krystaly, jo, že já si to skrz ten krystal zvědomuju. Ten krystal není podmínka pro to, aby se tak stalo, že jo? Ale já si to tím zvědomuju. On mi pomáhá. Pomáhá mi čistit, pomáhá mi navyšovat vibrace a pomáhá mi uvědomit si, hele, teď by bylo fajn, kdybys tadyhle, než půjdeš vyřizovat ty svoje e-maily, si do toho svého e-mailu poslal, já nevím, čouku rej, z rejky. Já jsem si poslední dobou začal dělat takový
takový sešitek vlastně, kam se zapisují všechny možné symboly. A já ho mám jako, jak to říct, takovej, já to beru jako rezonátor, nebo já vlastně ho používám tak, že to by člověk se mohl zbláznit, kdyby si měl vybavovat každý ráno všechny symboly. A já si prostě ten sešitek vezmu ráno, otočím si první symbol a vlastně si přejedu jakoby svoji auru tím sešitkem, jo? Nebo si ten symbol namaluju a vložím si ho do aury. A pak to přetočím a mám tady další symbol a zase ho jedu. A vlastně ho používám k tomu, když jdu třeba pracovat, že si projedu ten pracovní prostor. Nemusím to malovat, vím, že tady všechny symboly mám a pěkně si to očistím. Stejně tak fungují dobře i karty. No a mně chodí, že vlastně ten krystal je jako zástupný za ten sešitek, jo, v tuhle tu chvíli. Že mě pomůže uvědomit si, jo, měl bych tam poslat, nebo budu třeba provozovat e-shop, chci si podpořit prodeje, tak si tam budu posílat symbol full z Reikirovou hojnosti. A krystal mi to připomene. Že vlastně ten krystal ve mně bude nabuzovat moje duchovní znalosti, abych je používal v praxi, aby to neleželo jako takhle někde zaprášený v rohu. Jo, chápete, o co tady v tom poselství jde? Asi jo, vy jste chytrý. To já jenom takhle někdy, když hovořím do kamery, tak řeším, jestli to správně vysvětluju. No, takže tak. To mi přijde jako to nejdůležitější poselství. A mně samotnému, když tady teď držím ty krystaly, chodí rozšiř si sbírku krystalů. A teď nevím ani, jestli to říkám vám nebo sobě. Já vím, že už nad tím dlouho přemýšlím, že bych si taky měl pořídit. A chodí mi pod tím další věta. Najdi si obchůdek, do kterého budeš rád chodit nakupovat krystaly. A teď se mi tady úplně vybavuje, jak když jsem byl v Polsku, jsem tam viděl obchod s krystalama a jak mi proběhlo hlavou, sem budu jezdit nakupovat krystaly. Takže možná ty poselství jsou důležité jak pro vás, tak pro mě v tuhle chvíli. Proč nemít obchod, do kterého chodím rád nakupovat krystaly? Proč všechno kupovat třeba online, že jo? Samozřejmě můžete mít v oblibě online obchůdek, to jako neříkám, že ne. Ale chodilo mi to tady teď, jako najdi si obchůdek, do kterého budeš chodit. Jako kdybych, když jdu do toho obchůdku, se i ohromně čistil. No tak samozřejmě, když vstoupím do energie krystalu, tak se taky čistím. Navyšují se moje vibrace. Teď já opět mám pocit, že bych potřeboval nějaký sloup, takovej křišťálový sloup. Úplně to cítím, že ho potřebuju. No tak uvidím, kdy si pro ně někam dojedu. Se mnou to je těžký. Já když zabalím amálku, vezmu si tašku, tak pomalu už nic jiného nemůžu vzít. Že to ani neunesu. Takže tak. Tak, podíváme se na kartičku. Jak snášíš, když tě někdo opustí? Jak se s tím vyrovnáváš? A to je hodně zajímavá karta. Jak snášíš, když tě někdo opustí? Jak se s tím vyrovnáváš? Třeba takhle. A budu čistit svoji energii těma křišťálama. Nepotřebuji vědět co, ale vlastně já budu nahrazovat to chybějící místo energií těch křišťálů. Jo, takže když tam bude smutek, no tak já se ho vyčistím. Proč ne? Chodí mi vyloženě si dát potom ty křišťály jako pod hlavu, když spím. Já jsem měl jedno období, kdy jsem opravdu jako pokládal všechny drahý kameny místo polštářku. Jo, že jsem neměl polštář a měl jsem kameny a rozložil jsem je tak, aby když položím hlavu, aby se mi na těch kamenech dobře leželo. Takže možná i pro někoho to může být inspirace, jak si vyčistit hodně korunní čakru, zvlášť pokud pracujete s počítačem nebo hodně, kde je hodně elektroniky, elektrosmogu a podobně. Tak, pro práci osobní, ctižádostivost. Co chceš v životě dokázat? Takže na tuhle tu otázku si máte
zodpovědět. A ještě se ptá, jsi ctižádostivý? A mně chodí, abyste tam se dopracovali k tomu, že ctižádost není špatná. Aby to bylo krásně čistý, tak jako ty křišťany. Takže dneska netradiční scrying. No, vidíme příště. Já se budu na vás těšit. Mějte se krásně. Pa, pa, pa. Thank you.